Po třech letech přestávky se do Přerova znovu vrací druhá liga mužů stolního tenisu. Licenci koupil sportovní klub od Orlové s cílem nabídnout mládeži možnost kvalitních zápasů. Do nové sezony vstoupili stolní tenisté tento víkend dvěma zápasy na domácí půdě. Na úvod vyzvali v sobotu od 3 odpoledne v herně na Petřivalského ulici soupeře z Friedlandu. Rozdíl ligy však na výsledcích byl poznat. Přerovští nejprve nezvládli obě čtyřhry ani první dvouhru, poté se první bod podařilo připsat Ondřeji Skalskému. To ale bylo na dlouhou dobu vše. Dalších 5 proher následovalo, než druhý domácí bod přidal Petr Olejník mladší. Přerov tak do sezony vstoupil vysokou prohrou 2:10. V neděli dopoledne pak následovalo utkání proti Novému Jičínu. V něm začali Přerované jako přes kopírák, první 3 možnosti bodovat nevyužili a následně se podařilo uspět Skalskému. Domácí však znovu tahali za kratší konec provazu, bodů sice zásluhou Olejníka mladšího a dvakrát Vlacha přidali více, prohrali však pořád vysokým rozdílem 4:10. Po úvodních dvou zápasech je tak SK Přerov na posledním místě druholigové tabulky. Další zápasy je čekají o víkendu 17. a 18. října v Ostravě.